Víš to? Takhle jsme tady prosím pěkně, na hánky kabelku. Tak jsme je vykoupali v jezeře, v rybníku. Dali jsme tam trošku bláta z rybníka, pár sena a pár hovínek, jo? Tak teď to jdeme dát a uvidíme její reakci. Tak jdeme na to. Tak tam husla. Tam je. Tahle helmu. Máš to číslo? Jo. Hello, neseme ti kabelku. Mám to závěr. Vypni to. Nebo ne? Tam plný ruce. Ne. Co tam je? Podívej se na obsah, je to překvapení pro tebe. Co tam je, vole? Podívej se, prosím. Vy jste ji vyválili v tom. No podívej se. Kájo, si jsem děláš prdel. Nějaký máma. Ne. Je to taky. No co? Ty teď... Hovínko nám vypadlo. To je těžký, vole. Dělej, Kájo, vyndej mi to, dělej. Nebo já jsem to tam dala. Kdo to tam dal? David. Ty si děláš prdel, a kde je peněženka, vole? Tady je. A tam byla i ta svačina. Co chydla? Ty si děláš prdel. Průkazku jsi vzala. No. Ty jsi debil. Tam byla průkazka, vole. To bude brýle, jo. Taky tady. Ale to zasapalo, přímo tady zasapalo toho rybníka. Oj, tam už nic nejste. Ty krávo, tak to nechceš. Jak půjdu domů, ty vole? A domů jsem. A tašku si vydloubu kde? Ty máš tašku, já jsem si na to jako nová, ještě vylepšená. Dělej, běž mi to umýt, vole. No tak běž to na vodu. Nemáš, dělej. No běž to umýt. Zadám si tu průkazku, vole. Ty to umýt, máš to peněženku. Ne, ty mi tam hodíš. To umýt. Já to vyfotím. Ne, Kájo! To je demence. To mi je. Máš to běž do průkazku. Prostě demant. Korbo, to si posral. A Kájo taky. Jak to si umí? Začne mi to sežere, vole. A potom na noza. Hej, ty byla sluchátka, Karolíno. Nechal tam. Ty si děláte prdelné, ty vole. No, ale do toho se nechci, to ty krávo. Já viděla, proč nemám jezdit. Já se nechat vykoupat. Já viděla, proč Korba sem nemá jezdit, to za to všechno můžeš ty maky. To je za všechno. A já jsem mi napsala, až si odkazí. Ona si ho veme, no, ona se bude za ruku. Tak kabelka mě nežere, ale žere mě to, že jsem se já začala. Peněženku! Ne, hlavně, že jsem ještě za peněženku, od druhé strany víc.
Já se vykoupáte, ty brýle navalte okamžitě. Tak se jdeš vylezat. A jako vy jste čuráci všichni tady, co jste. Karol, všichni. Ta se helu, jak se dělí nová kabelka. No, nová je sice čistá, není, ale... Makra, máš to. Taková hromádka, ty. Helu, to je dárček pro tebe k narozeninám. To byl dortík, speciální. Kabelkové. Místo si přizovna. Jdeme, já to sedu na vás. Ale se tam nechce koupátka, bychom chodili. Na vás sedu volá, a to bych tam? Ne, to mám to tady. Tak pak. Pojď tak to měla sem. A teď někam sem, jo. Tak jo, Helu. Tak jsme rádi, že ti mohli pomoct. Já hrabu ty krávo. No, zapomeň si svého vínka, jo? Co? Zapomeň svého vínka. Moc to tak víc, jo? Pust to. Tak to do mě. Takhle. Tak to do mě. Tak to do mě. Karina, umej to, ty vole, dělej. A někam daleko. To je šikana, ty vole, to bude jak policie, hrozina, vole. Dělej, Karol. A se bude ptát máma, kde já jí řeknu, kam si jdala. Uplavala. No helu, ta byla taky kytára. No tak mezi trojím. No tak si ještě. A tam mezi dělej. Ty jsi tam budil. No, tak nějaký svůj dělej. No dá pojď. Ale bylo by se ti, kdybych tam udělal ty tvoje kabel. Já bych nebrečela. Tak se to vyměníme, ne? Tak tady máma, protože by platila voda. Víš, a tu kabelku by platila babička, ne? Áno, ja dám si to sama. No kde si to hodí, bezali? Já si nehodím asi vemu. Škoda. Co je škoda bylo? Já ti to vrátím, až mi vemeš tu kabelku. A bez sucha. Bez sucha? Bez sucha. Bez sucha. Mám kabelky. Zapni si. Co? Zapni si. Ne, vůbec. Karol má se front, dělej. Už jsi připravená? Ne. Já čekám. Na co? Na co připravíš? Na co? Na dlouhou cestu. Kájo, tamhle kameny nejsou, viď? Nejsou, no. Co tam je? Nie, to tam je. Cože? Kabelka tam je. No co, taky tam ne? Vy se prosím, to si dal, ty vole. Kolu. No, Kolu chceš taky? Ne. Jak je tam? To už taky ne, ty vole. Kam spěcháš? Jsi se balila? Ne. Já se tam nechci to. Já nebudu taková svině, víš, jak ti to tam vrátím zpátky. Maze! Karolina! Dívíš? Syno, pojď sem! Syno, ke mně! Maze! Karolina, Jdi, já ji vemu. Jdi, ne, maze! já ji Já vemu. nechci být na tom videu. Neběž, neboj. Mám to, bitch!